Vítám tě u dnešní meditace. V této meditaci se budeme věnovat kultivaci příjemných pocitů a uvolnění. V angličtině se tomuhle typu meditace říká jhana meditation. Můžete si lehnout s nohama nataženýma, nebo si můžete pokrčit kolena, nebo dát nějaký polštář pod kolena. Ale pokud je vám to příjemné, tak můžete klidně meditovat i v sedě a o něco se opřít. Hlavní je, abyste se mohli uvolnit a pustit jakoukoliv tenzi a také, abyste mohli plně dýchat, nadechnout se opravdu od zhora až do břicha, do dolního břicha. Takže se teď můžeš uvalabit v tom místě, v kterém budeš následujících 20 minut a v kterém ti bude příjemně. Pokud si leháš, tak si můžeš dát buď dlaně rukama vzhůru nebo dolů, jak cítíš, že je to nejpříjemnější. A jakmile se uvelebíte, tak můžete i zavřít oči. Případně si můžete i na oči dát masku na spaní. A jak jsem řekla, během následujících 20 minut se budeme uvolňovat a dávat pozornost příjemným pocitům v našem těle. Při této meditaci se opravdu nemusíme o nic snažit. Nemusíme na nic tlačit, nemusíme se snažit dosáhnout žádného výsledku ani výkonu. Budeme se jen se zvědavostí nořit do toho, co cítíme a zůstávat u těch pocitů, které souvisí s uvolněním a s určitou slastí nebo s příjemností. A teď se zavřeme oči, už jen nech pozornost klouznout do těla. Nejprve se nacítíme na naše fyzické tělo. Můžeme začít tím, že si všimneme, co se v něm odehrává. Můžeme začít uvědomování si kontaktu se zemí. Můžeš si uvědomit, jakými body svého těla se opíráš o zem. Jaké je to cítit kontakt se zemí? A jak se tak opíráme o zemi, o její pevnost, můžeme zkusit takový malý experiment a zkusit si ještě o kousíček uvolnit. Můžeme se zkusit ještě trochu propadnout směrem dolů. Můžeme cítit, jaké to je, když necháme to tělo ještě o trošku stěžknout. A teď půjdeme s uvolněním pomalu od hlavy až k patě. Začneme horní částí hlavou, obličejem a rameny. A i tady zavnímáme, jak se teď naše tělo cítí. A znova zkusíme tady tuhletu oblast ještě o trochu uvolnit. Ještě o trochu ji nechat padnout k zemi. A můžeme se zvědavosti se kouknout, co se stane, když ještě trochu povolíme. A pokud přišly nějaké pocity uvolnění, stačí jen malý pocit uvolnění v nějakém místě, tak s ním můžeme chvíli zůstat. Můžeme zkoumat, jaké to je, když se to místo uvolní. Jak to vlastně zažíváme. A pokud je vám to uvolnění
nějakým způsobem příjemné. Pokud cítíte nějakou slast, nějaký hezký pocit v tom uvolnit, tak klidně můžete i se trochu pousmát. Pokud to tak cítíte, můžete dát trošičku koutky nahoru a uvědomit si, jak i ta příjemnost proudí skrz úsměv. I když bude malinká. A v rámci celé této meditace se nesoustředíme na výsledek. Nejde nám o to, jestli někde je tenze nebo kolik je tam toho uvolnění. Prostě vždycky jen zkoušíme takový experiment, trochu ještě tělo uvolnit. A když nějaké klidně i malinké uvolnění přijde, zůstat u něj s naší pozorností. Trochu se do něj propadnout. A teď se nacítíme na naši horní polovinu těla. Můžeme začít od ramenou a jít směrem dolů. Vzít naší pozornost i ruce, lokty, dlaně a stejně tak vzít do pozornosti i záda, horní a dolní část zad a stejně tak i hrudník a břicho. A nejprve zase trochu zavnímáme, jak se v této části našeho těla cítíme. Co se tam děje. A jen tak zvědavě zavnímáme s žádným očekáváním, s žádným hodnocením. A opět zkusíme malý experiment a zkusíme tuhletu část našeho těla ještě trošku uvolnit. I kdyby se vám zdálo, že už je úplně uvolněná, i tak zkuste trochu něco pustit. Zkuste se ještě trochu propadnout. A vnímejte, co přijde, jestli přijde nějaké uvolnění. A pokud přijde pocit uvolnění, zkuste ho zavnímat. A zkuste se zeptat, jestli je v něm něco příjemného. Nějaká chuť, nějaká část, kterou byste si prostě mohli užít. Můžete si uvědomit, co je ta kvalita, kterou si chcete užít, jak se projevuje. Jestli je to lechtání nebo uvolnění, nějaké prázdno. Cokoliv přijde, zkuste zavnímat. A teď se přesuneme do dolní poloviny těla. Takže zavnímáme oblast od pánve, sedací kosti, přes stehna, kolena, lítka, až po chodidla a prsty u nohou. A jak tak zavnímáme, můžeme se opět nacítit, co se tam teď děje. Zvědavě se kouknout, co teď cítím v téhle oblasti těla. A až to budete cítit, tak můžete zase zkusit třeba jen o trochu, o 10% uvolnit dolní polovinu těla.
Můžete to zkusit spojit i s výdechem a s výdechem. Ještě o trošku uvolnit tuhle část. A pak znova můžete pozorovat, jestli v nějaké části se něco povolí. Jestli cítíte nějaký věm uvolnění. A s tímhle věmem zase chvilinku zůstaneme. Můžeme zkoumat, jestli se mění. Jestli má nějaký nádech, nějaký tvar. A možná i můžeme vnímat, jak třeba pomalu odchází. A zvědavě můžeme tohle všechno zkoumat. A až ten věm bude chtít, může zase odejít. A ve chvíli, kdy odejde zase další uvolnění, můžeme zkusit ještě trošku uvolnit znova tuhle oblast. Můžeme zkusit, aby nohy ještě trošičku stěžkly. A jak takhle zkoumáme ty věmy uvolnění, tak kdykoliv byste cítili v těle, třeba na hrudi, v břiše nebo právě na obličeji, úsměvu, jakýkoliv pocit slasti nebo nějaké radosti, jakýkoliv příjemný pocit, tak můžete svoji pozornost přesnout i tam a můžete ho nechat pustit. Můžete ho nechat rozlinout, můžete se usmát. A tenhle pocit si prostě jen tak užít. A i tenhle příjemný pocit nemusíme nějak ovládat. Nemusíme mít důvod, ani si nemusíme zasloužit cítit pozitivní pocit. Můžeme ho tam jen prostě nechat být a užít si ho. A teď zkusíme takový experiment a prostě pojmeme do naší pozornosti celé naše tělo. Nemusíme se snažit pojmout tělo do pozornosti, ale spíš tu pozornost uvolníme. Jako kdyby naše pozornost byla nějaká velká bublina, která se prostě jen rozšiřuje a sama začne objímat celé naše tělo. Jako vzduch, který zaplňuje naši místnost, tak ta pozornost taky prostě jen zaplňuje celé naše tělo. A s tím, jak se naše pozornost rozšiřuje, můžeme možná cítit i další uvolnění. Můžeme cítit ten prostor, tu vzdušnost. A všechno tohle tam prostě jenom je. A my v tomhle vzdušném poli naší pozornosti cítíme nějak tak všechny naše věmy, aniž bychom se o cokoliv snažili. A až ucítíme celé naše tělo v našem prostoru pozornosti, tak můžeme zaexperimentovat ještě víc a můžeme naši pozornost ještě trochu rozšířit. Můžeme zkusit, jaké by to bylo, kdyby naše pozornost sahala i mimo naše tělo. Za hrany našich končetin, naší kůže. Jaké by to bylo cítit i ten prostor okolo nás, ten vzduch okolo nás. Můžeme začít 10-20 cm. A
jen tak, jaké to je pohlcovat nejen naše tělo, ale i ten prostor. A můžeme se klidně uvolnit ještě víc, můžeme se uvolnit do prostoru metr kolem nás. A vnímat, jaké to je, když se uvolníme ještě šířej. A pokud přijde jakákoliv vzdušnost, jakékoliv uvolnění, tak si to můžeme užít. Můžeme se do toho uvolnit. Můžeme se do těch pocitů uvolnit stejně tak, jako se uvolňujeme do napuštěné teplé vany. Jen tak se do toho ponořit a spočinout. A pokud narazíme na to, že se snažíme soustředit, že se hodně snažíme a nějak tlačíme na to, aby ta pozornost byla uvolněná nebo aby to nějak vypadalo, tak můžeme zkusit to úsilí pustit. Můžeme zkusit, jaké by to bylo vnímat tenhle prostor s polovinou úsilí. Jen tak to vnímat a nechat to plynout. Můžeš si představit, že tvoje pozornost není sevřená pěst, ale naopak, že to je otevřená dlaň. A ty jen tak vnímáš a odevzdáváš se tomu, co tam je. A s tím, jak se snažíme v této meditaci soustředit nebo vnímat hlavně pocity uvolnění a pocitu slasti, blaženosti, tak může se stát, že přijde i náročná emoce. A že někde je i tenze, někde je něco nepříjemného. A tohle vůbec nevadí. To je přirozená součástí toho, že v těle cítíme různé věci zároveň. Takže pokud naše pozornost přejde k myšlenkám nebo čemukoliv nepříjemnému, tak to jenom můžeme prostě zavnímat, můžeme to uznat, že i tohle tady je a je to v pořádku. A zároveň pak vždycky můžeme zkusit přejít zpátky k něčemu příjemnému, k tomu uvolnění, které kdekoliv v těle může být a může být i jakkoliv malé. Pomalu se z rozšířeného vědomí našeho těla přesuneme k pocitu dechu, k věmům, které souvisí s naším nádechem a výdechem. Budeme teď chvíli vnímat náš nádech a výdech tak, jak plyne sám o sobě, bez toho, aniž bychom ho jakkoliv ovlivňovali. Jak tak ten dech sám, bez naší snahy, přirozeně plyne. A jak tak vnímáš svůj dech, můžeš se zeptat sám sebe na otázku. A co je na mém dechu příjemného? Je tu nějaký věm, který bych si mohl užít? Je tu něco na tom dechu příjemného, do čeho bych se mohla o trochu víc uvolnit? A až to nejdete, jakkoliv malinkaté, tak u toho zase zkuste zůstat s pozorností a se zvědavostí. Co se tam vlastně děje? Proč mi to přijde příjemné? Co si na tom užívám? A můžete se do toho pocitu prostě uvolnit.
A to příjemné nemusí být nic velkého. Hledáme klidně i něco úplně drobného. Může to být chlad v nose při nádechu. Může to být uvolnění, které je nám dostupné třeba při výdechu, v ramenou, v krku. Může to být klidně taková ta krátká chvíle mezi výdechem a nádechem, kdy se prostě nic neděje. A jakmile to nalezneme, tak s tím prostě na chvilku zůstaneme. A zvědavě to vnímáme. A opět, pokud ta příjemnost se rozšíří třeba i do srdce, do břicha nebo do úsměvu jako takový příjemný hřejivý pocit, tak i tohle můžeme pustit a můžeme to nechat rozvinout, můžeme to nechat ještě víc rozšířit. Můžete se usmát větším úsměvem, můžete si dát ruce na srdce, pokud to tak cítíte. A klidně chvíli zůstat s těmi hřejivými pocity. A opět se nemusíme o nic snažit. Můžeme prostě jen ten nádech a výdech pozorovat a nechat ho být. A můžeme mít pozornost u toho příjemného a u toho uvolnění jen proto, že se to děje samo o sobě. Nemusíme se o to snažit. Nemusíme si to ničím zasloužit. Prostě u toho jen můžeme jen tak být. A jak se tak s dechem uvolňujeme a jak zůstáváme s příjemnými pocity, tak se může stát, že ten náš příjemný pocit se v nějakou chvíli vytratí. A i tohle je přirozené a nebráníme se tomu. Můžeme vidět i ten příjemný pocit, jak se pomalu zmenšuje a jak pomalu mizí. Můžeme u toho i ucítit vděčnost, že tu byl a rozloučit se s ním, že už odchází, že se zase přeměňuje. A my se na těchto příjemných pocitech nemusíme držet, protože můžeme důvěřovat tomu, že když se znova nadechneme a vydechneme a zeptáme se sami, je tady něco příjemného, je tady něco, co bych si mohla o trochu víc užít. Takže přijde třeba zase něco dalšího, jakkoliv malinkého. A s tím my pak zase můžeme chvíli zůstat. Můžeme si to užít, cokoliv příjemného, co přichází i s tímto nádechem a s tímto výdechem. A pokud jsme třeba i našli už nějakou svoji kotvu, nějaký vim, který můžeme v nějaké části našeho výdechu nebo nádechu najít a který je nám hodně příjemný, tak můžeme ještě trochu podnítit zvědavost a zeptat se sami sebe, a co tam cítím teď? Co se tam přesně děje v tom věmu? Jak se projevuje? Co je tam to příjemné? Má to nějaký tvar?
Má to nějakou barvu? Má to nějaký rytmus? A můžeme takhle zkusit hádat a vnímat, co nás tam překvapuje. A co je tam to příjemné, do čeho se můžeme ještě o trochu víc uvolnit? A pokud se vám s dechem shromáždilo třeba nějaké příjemné pocity právě v oblasti obličeje, v oblasti úsměvu nebo v oblasti hrudníku, břicha, tak můžeme i chvilku se zastavit v jakékoliv této oblasti, pokud tam cítíte nějaké příjemnější pocity a můžete zkusit tuto oblast přestat kontrolovat. Můžete se zkusit nacítit na tuto příjemnou oblast a trochu se do ní ponořit. Trochu více do ní uvolnit, jako kdybyste byli právě v nějaké příjemné vaně. Teplé vaně z těchto pocitů a vy jste se do ní trochu víc uvolnili. Trochu víc jste do ní spadli. A můžete zkoumat, jaké to je, když do toho spadnete o trochu víc. Co se s těmito pocity děje? Jestli jsou jako vlny, nebo jestli se rozšiřují nebo zmenšují. Jestli jsou někde silnější a někde míň. A jen tak v tom tak spočinout. Jen tak si to užít. Bez jakéhokoliv důvodu, bez jakéhokoliv zasloužení si to prostě jen trochu víc užít. A pomalu budeme meditaci končit. Pomalu se dostaneme ještě jednou zpátky do celého těla. Zkusme pozornost rozšířit, uvolnit zase na celé naše tělo. Od hlavy až patě. A zkuste zavnímat, jak se po této meditaci cítíte. Zkuste zavnímat pocity uvolnění, jestli se to nějak změnilo. To, jak moc je vám dostupné uvolnění ve vašem těle. Zavnímat, jestli je tam něco jinak, než bylo na začátku. A stejně tak můžeme zkusit zavnímat, jestli je tam třeba víc pocitu nějaké blaženosti, nějaké radosti nebo slasti nebo nějakého jemné lechtání po těle. Jestli třeba nějakých těchto teplých, hřejivých pocitů se nachází v těle víc, než bylo na začátku. A zkusme to zase nehodnotit, prostě jen zavnímat, jak se tahle řeka našich pocitů za těch 20 minut změnila. Jen to tak zavnímat a chvíli s tím být. A spolu s tím se můžeme ještě trošičku navnímat do oblasti našeho srdce. Jestli to tak cítíte, můžete dát i vaše ruce na tuhle oblast srdce. A můžeme si zkusit vyjádřit vděčnost. Ucítit nějakou vděčnost a díky za to, že jsme si dali tenhle ten čas pro nás a naše tělo.
A pomalu se můžeme nacítit víc do fyzického těla. A prvně můžeme trošku zahýbat prsty na nohou, třeba palci, nebo i víc prsty na nohou a začít tímto malým fyzickým pohybem. A až to budete cítit, tak můžete klidně zavnímat, co vaše fyzické tělo potřebuje a přivést i větší pohyb. Nějaký pohyb pohnutí nebo třeba protažení se. Cokoliv, co je příjemné, cokoliv, co cítíte, že by vaše tělo chtělo. A až to budete cítit a budete na to připraveni, tak můžete i pomalu otevřít oči. Můžete zavnímat, kde v prostoru se teď nacházíte. Uvědomit si objekty kolem vás. Zavnímat rohy místnosti. Zavnímat, jaká část dne je teď. Zavnímat třeba světlo, co jde zvenku. A pomalu se usadit zpátky. Zpátky do prostoru, v kterém jste. A já vám moc děkuju za tenhle čas, který jsme spolu strávili.